Čus, jsem Čovrejka, dneska je Čovrejko z dalšího Minecraftu, dalších povolání smaky. Čusík. Dneska lidi si můžete všimnout, že máme, co to prostě máme jako na sobě, jako nechápu. Mně přijde, bo jak Makina řekla, že jsme staklí v sobě dvakrát. Je to divný, jako nevím, asi nějaká chyba prostě cítí mapy. Nicméně dneska lidi budeme se učit být minerama. Dneska, ne, já to slyším, fuj. Dneska se budeme učit být důníma kopáčema v Minecraftu, takže co si budeme, to bychom reálně měli umět, protože v Minecraftu se tohoto normálně dělá, že kopete krumpáčem do nějakých věcí, že jo. Makino, musíš furt prdět. Jo. Pojď, jdeme. Dneska lidi teda máme teda miner training, takže budeme povoláním teda minerama a jdem se to rovnou teda vrhnout. Tady jdou, teď musíme sejít. Máme tady teda všechny tyhle ty povolání a jinak teda koukám, že... Problémem je, že tady jsem viděl tady ten scientist certifikát a tenhle ten, nevím, prostě nemůžu na ten tuto mapu prostě nikdy v životě najít, takže asi bohužel nebudeme těma... chemikama. To vůbec nevadí. Je to velká škoda. A koukám, že dokonce tady ještě certifikát, že nějaký competitive eating, to jsem taky ještě nikdy neviděl. No, nevadí. Nicméně jdeme do celého to vrhnout. Makina, vážně si zase odjela beze mě? Jo. To si děláš, tak já zase padám dolů. Jde se to vrhnout, pokud se bude velký klip. Jsi mohl ten výtah zavolat, ne? Ne, stačí padat. Ne, jak si srandu? Dělej dolů. Já to něco? Ne. Ty jsi to neklikla, viď? Já jsem dala 16. No ale já chci jedničku. Tak si tam dej jedničku. A já jsem, nejsem ještě nahoře. No až teďko jedu, já jsem skoro už byl v tom nahoře. No, Makino, jeď dolů. Už jedeš dolů. A pokud se vám video líbí, hoďte to like, jak jsem říkal, když to bude prostě 1000 likeů, bude to parádička. A jdem na to, teda pokud se já už konečně dostanu dolů, že jo. Makino, nech toho! Promiň. Jednoduše. Tak. Už jsi jel dolů, vidíš, no, jasně. Vidíš, akorát teďka by si přijel. Jo. Kdybys to asi nezaplavit, já to úplně vím. Máme jít rozhořit za kompasem, takže podle mě půjdeme do nějakého dolu, do nějaký důlní štoly. Jo, jak to žiješ tak rychle? Dávám jenom dvojitý V. A proč jsi žil tak rychle jak Magor? Jak já to mám vědět? Trošku nechápu, jako teda, okej. Okay. Jsi tak, ty jsi pomalej nebo co? No, nejsem jako tak extra rychle jako ty. Nebo nebyl jsem tak extra rychle. Takže jsi pomalej. No, bohužel. Jsme tady, máme jít teda dolů. Ale teď koukám, že i dokonce nějaká jiná ruda je. Tady prý ne. Možná jsi spadla až dolů? No jasný, tak proč? Čau kámo, Miner Steve. Lesson will be basic mining training. Take these two pickaxes and bring me back 16 uranium ore. OK, Maki, uranium orečko musíme přinést. Jo, to je to zelený. Jo. A proč je tady torč? Tady je normálně ne torčka. Pavučina? Nebo co myslíš, já nevím. Ne, byla tam čestka a nešla vzít. Tak to možná budeš moci kopat potom. Hej! Nevím, co pak? Dobrý, v pohodě, já se tam dostanu. Jinak kolik jich máš? Dvě. Já mám 4 už. Ale šla jsem fakt jako na místo asi odkud jako chcípnu. Ne, Maki přežila. Divný. Parkour, vole. Což je parkour, vole? No víš, že mě skákání prostě nejde. A mě snad jo? Myslím si, že na tom budeš mnohem líp než já. To možná jo, ale i tak. No tak vidíš. Ok, tady 7. Co je? Nic. Makina spadla. Jo. Mám 8 už. Furt nacházím nový a nový spoty. Chceš portnout? Jo. Jo, já jsem jenom Makoušek a ne 99. Ježíš, já tam nemůžu vyskočit. Díky. Není zač. Já jsem totiž tady našla džuznu. Počkej, kde to bylo? Jo, tady. Tady jsou džuzny a můžeš spadnout. Hlavně tam nepadej, protože umřeš. Zajímavý. Jinak jich mám 9 už. Já 2. No tak když jsem umřela. Bože můj. Nevadí, hele, nevadí. Teď v pohodě, žádnej stres. No, já si taky myslím. Tam ten jeden vem. Je. No tak dobře, já ho vemu. Dobře, dík.
Je mi to úplně jasný. Tenhle, počkej mě. 10. 11. Ještě, ale kde jsou další, boha? Jak já to mám s tebou víc? Máme 13. S tebou mě baví svět, ne? Ne. Dobře. 14. Tamhle nahoře je jeden, ten se tak nějak musím dostat. Tak počkej, já to takhle zničím. No ale jako, že by to šlo ke mně, to mám? Jako... Co? Já už ho mám. Jak jsi tam dostala? Ze zora. Aha. Dobře. Jsem to obcala. Takže máš kolik? 3. Máme 15, ještě jeden, poslední. Vidíš ho někde? Ne, ale najdu ho. Možná v příštím životě. Tady mám ho. Jo, vidíš. Jo. Takže jsem ho našla. Cože? Jo, jo, hoď mi to. Ne, hoď mi to ty. Já už k němu koukám. No tak no. Ty jsi chtěla mít prostě jenom tu, viď? Tu, jo. Tu tyčku. Tak jo, ho to tam. A co teď? Něco nám ještě kecá? Ne, nám nic neříká. Prostě jdeme dál, jdeme... Možná do Portlo? Oh. Hustý. Já jsem tady už byla. Možná to ale Portlo má nějakou jinou planetu, prej. Aha. Zajímavý, no. Tam byla červí díra, Přesně tak. Ty kráso, víš, tamhle ty bloky, tam je gold a diamant, ne, to je emerald. Kde? Tam dole. Ne, tamhle je týpek. Neviděl jsem, ale jdeme za ním. Já nevím, ale jak se k němu dostat, jo, jsem nahoru, asi ne. Tak asi tudy. Ne, to je nemožný. Tady máme hele někoho. Já. Lesson number 2. One of these easiest ways to mine by using TNT. Collect the items needed to move to using the TNT from the chest. Hej, jde mi taky. Ale tam byl jenom jeden ten. Tak já ti dám tohle. Hezky to rozmístí. A ty to zapálíš. A já to budu zapalovat. No počkej, já jdu až dozadu, jo. Ne, počkej. Dej to tady, dáme to na tohle. Podle mě to bude to nejlepší, jako co můžeš bohužel udělat. Bohužel už to nemůžu zničit. Právě. Tak to zapaluj od zadu a zapni to. Ty se to zvědavej teda. Aaaa, Maky tam zůstane, Maky tam dělej, zůstane! Dělej! Dobrý, je to všechno zničený, teďko už musíme sebrat všechny tyhle ty věci z toho. Wow. Ne, že ne, ale je toho fakt jako hodně. Pak si spočítáme, kdo má víc diamantů. Ok, beru. Sázka, že já? A emeraldu. Sázka, že já? Ne, žádná sázka. A já chci sázku. Ale já se nechci sázat. A proč ne? A proč jo? Hele, asi všechno. Nemusíme brát toho nějak extra hodně. Myslím si, že teda máme to dát do toho crasheru, nebo do čeho to mám, nebo jemu to mám dát? Jo, jemu. Já jsem to dal pravý tlačítko na něj. To jsme to ale měli ještě spočítat, ne? Nevadí. Gravel? Máš gravel? Nemám gravel. Jo, to bude v tom crash, do toho crasheru, hele. Dej tam ten cobblestone, jo, a z toho se nám vytvoří ten gravel, vidíš to sama. To je cool. A i ten sand, dobrý, je že... Jo, dobrý. To bude easy, ještě další cobble, dobrý. A... Máme to vlastně celý hotový. Dáš mu to? Pravý tlačítko? Ještě ten gravel a máme to. Teď ho chci dát. On ho nechce už. Jo, já jsem možná byl moc blízko jeho, nevadí. Tak jo, excellent. Ne, já jsem chtěla ty TNTčka, ale... Ani ten krumpáč už nemáme, nevadí. Jdem nahoru. A máme tady menší parkour, jak to vypadá asi nejspíš. Tady máme nějakého dalšího minera. Hele. Čau. So you mined manually from blah blah blah, just... OK, the lift is just down the stairs here, OK, jdeme teda dolů. Tady mají farmu. To je hezký. Jako farma hezká, no a tam musíš jen potom o tom jít dolů, hele. Je, škoda. On ani to nejde krást. O to je ve francouzštině, můžeš mi to vysvětlit. No, vidíš. Teda já doufám, že mám jít tady tudy dolů. Prý mám jít tudy. Jako kam? Já nevím, ale je to strašně hezký. Však tady nic není, počkej, tamhle je něco napsaný, jo? Jo, tudy.
Počkej, co je tady, boha? Tam nic není? Sakra, kdo to dělal? Počkej, já jdu ještě níž, jo. Mám taky blbej dojem, že jsme tady do té farmy chodit vůbec neměli. Okej, okay, tak já jdu teda nahoru. Zase jsi to pokazil, že jo? Já. Jo? Já chodím za tebou. Jasný. A ne? Ne. Podle mě máme jít po nějakých schodech nebo něco, tam buď tam taky prostě něco, ale máme jít dolů, jo, takže... Tak... No ne, tady tudy ne, počkej, pozor za mnou. Václav! Tady máš schody, Ježiši Maria! Hele, teď to vypadá jak nějaký. Je, bude tady minecart? Ne, Maki, pojď sem. Ahoj. To je hustý. Limituješ. Jaký? Au. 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 Ne. Jo? Ale jo? Bohužel z toho vozíku nemůžeš vypadnout. Sakra. Bohužel z toho vozíku nemůžeš vypadnout a volá BUM. Chceš portnout, já bych chceš. Jo. Press space, takže můžeš... Oh! Hustý, já chci jezdit. Ale pomocí space a kontrolu, jo. Maky ničitel. Pomocí space a kontrolu to můžeš dávat nahoru dolů. Oh, okáčka, že žádný zvuky z toho nejsou. Máš jo, taky? No. A tak nevadí. Jinak potřebujeme teda 64 diamantů na to, aby jsme to teda udělali. Tečko. Což si myslím, že podle mě bude v pohodě, ne? No jasný. Že by to mohlo být celkem jako jednoduchý. Kolik jich máš ty už? Ani jeden. Já jako taky nemám žádnej, ale viděl jsem, že tam nějaký padaly. Padaly, tak... že jo? To taky jsem viděla, no. Mně přijde, že se spíš nějak jako jenom stakly. Jako do většího klubka, víš co. A ten my tam jako nevidíme. Hele, já vylezu a schválně jdu pozbírat, jo, uvidíme. Schválně, 3 diamanty, okej. Okay. Další 7 mám. Tak to bych čekal, že toho bude víc. Počkej, tak já to uzbíral u tebe, jo. Ať to teda máme. 10 jich mám, cože? Ale tady ještě máš 2. Teda ty stroje jsou teda k ničemu, mně přijde. Jsou hrozně pomalý. Že jo? Ale tak zase si vím, že kdybys měl klasický jo. Svět, tak kolik diamantů bys měl za takovouhle chvíli. No to je pravda, no. To je zase jako takže pravda. Ono, to je celkem dostačující. Já jsem chtěl. Stup, tak. No musíme to tady nějak teda vykopat. Musíme to nějak lidi pořešit tohleto, protože tohle to není možný. Jako musíme teda ty diamanty prostě nějak vykopat, to ne? Já se spíš divím, že všechny ostatní věci ty sebereš, ale ty diamanty ne. To je vtipný, jo. Tak já se jdu taky vzít. Takový jako až divný. Počkej, možná ty diamanty už taky teďko budu brát, ale já to zkusím schválně, když pojďko rovně. Mám 3 diamanty. Nepřijde mi, že bych ty diamanty sbíral teda, no. Protože nezbíráš. Mně přijde, jak kdyby ty diamanty... ničil. Jo. jsme je mohli sbírat. Tyhle takových oreček, kdyby bylo jako i v normálním Minecraftu takhle hodně při sobě, tak by to vypadalo hustě. Takže víc jako tady těch diamantů máme strašně moc, já jsem viděl, že tady jich bylo. A mám tady najednou jenom jeden jsem sebral. To co je boha? Proč to blbne? Mám jich 12. Super. Já jich mám teďko, 20. Stále je to strašně málo, jako, na to, že kolik jsem jich tady viděl. Já jsem se asi právě sekla. Jo? Jo, já se nemůžu dostat ven. Makina se sekla a nemůžu jet ani dopředu. Makina se sekla ve stroji. A mě ty diamanty sbírat nejdou, no to je skvělý, tak dej Maki asi shift. Proč? A uděláme jednu věc, protože bohužel teda jako mně přijde, že fakt ty diamanty se tam buď nespavnou, nebo je to nějaký prostě divný. Tak bohužel lidi, uděláme jednu takovou
razantní věc a že si ty diamanty použil givnem, protože mi to přijde fakt nějaký... Všich mám 17. To bychom tady lidi byli do nekonečna, ne, že ne, jako jo? Jako, fakt jako na to, kolik jsme jich tam vykopali, když ta, kolik jich tam je, oproti jako jiným no, oreček, orečkám, tak jako... Je to prostě divný. No hele, hodil jsem mu to, here's a certification show, a to je konec! Cože? Takže jakoby to je jako finále. Čekala jsem to lepší. Škoda, ale máme certifikát o tom, že jsme teda mindři jak sviň. Okay. Takže tak tím pádem tohle to má jako přidat do normálního Minecraftu. Jako mohli by, no takovýhle stroje, bylo by to sranda aspoň. Nevadí, nicméně to bylo všechno z tohoto videa, doufám, že se videjko líbilo, pokud to like a uvidíme se příště u tentokrát bohužel už posledního tréninku. Tak jo, mějte se, čus. Čus.